Dobrý den, maminko, dobrý den. Kakáme, kakáme. My love, there's no dárek. Tady budeme bydlet, lásko. Že? Počkej, ty jsi prodala auto, aby bylo na pračku? No ale nejenom ní. A prodal ho Jirka, když jsem byla v porodnici. Ona rodí. Nerodí. Všetky ženy v naší rodině porodili v termíně. To co, táta? Chodí za váma? Jasně. Já tě dám k soudu. Dám tě k soudu. Můžeš mě odpustit, krásno. Já bych tě klidně ještě měla, ale mám s kým. Já jsem David. To je Louba. Louba. To tě naučila maminka. David. Bože, čekaj, nevím jako moje mama. To by se mě prežila. Proč tady cítím řízky? Rodba jezdí na rostlinej volej, ale ruda vydává volej přímo z třeťáku. Modrá není tak složitá. Jo. Modrá má taky odstíny, vole. Jděte se, paní. Já nejsem žádná paní, já jsem matka! Matka!